pojedeme na luka, až kukačka zakuká, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala, má palinka zaplakala, ty kukačko nekukej, má palinko neplakej, ty kukačko nekukej, má palinko neplakej. A venku neprší, a vy jste přišli všichni. Přišli a nepláčete, že ne? No, jistě. Dobrý den, děvčata a kluci. Dobrý den. Dobrý den, paní učitelky. Podívejte se, co tu dnes máme. Koukejte. Je, a říkejte se mnou. Jaro, léto, podzim, zima. To jsou čtyři roční období, kterými naše země prochází každý rok. Tak, a když jste si zopakovali období, tak si zopakujeme měsíce. Aha. První je leden, únor, křesven, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, a? Prosinec. No, teda, vy jste šikovné děti. Ale počkat, to jsou školáci, to je povinnost. Hádejte, co je to? Stojí strom. Na tom stromě 12 větví. Na každé větvi po 4 hnízdech. V každém hnízdě po 7 vejcích. Co je to? Ano, správně, Ro. Těch 12 větví, to je jako? 12 měsíců. Každý měsíc má 4 týdny. Týdny, ano. Každý týden má 7 dní. A to všechno dohromady? Jedno. Ano. No a my si dnes prožijeme spolu celý rok a budeme zpívat písničky, které dávno znáte. A budete si je zpívat se mnou. Tedy s námi.